Děti bez problémů, takže na start se připravuje druhá startující, je to Klára Svobodová, Staraka, zase je to jezdecký klub ve zdravém těle, zdravý duch. Tak takhle přesně to děláš ty. Dívá se, a to je moje máma. Ale já už na to nesedím. Já se držím rukama. Je to drkána. Tak pak to na mě vezmi na pozornost půjčila. Míšo, ty se na ní za chvilku ti poletí vídlo ven. Bože můj zavřít. Ty vole. Já na tobě nesedím. Počkej, tady nebylo do boska. Hele, počkej. Hej, já mám dobrou tu. Víš, já mám dobrou sedačku, která se vydává z ruky a masíruje můj prdel. Opět jedna z prvních startující položila laťku pro ostatní vysoko, protože její výsledek po bezchybném absolvování jeho plat je 20,70.